Asterix si vemí zpátky, prosím tě. Hlava si rychlá. Ajde. Raz, tři. Jedem. A Felix. Felix si zaber trochu, prosím tě, do tebe doběhneš. Babička si to dolehla, lepší nastříhala tady. Pasák hlavní tam brousí, chudá babča. Ježiši. Ale Felix má nastříháno, Felix nastříhal. Časem minuta 45, 0,4 teda. 1,04. Myslím si, že babička to má plný zuby tu trefí už. Je ten zdravotník, on je tam babču na tou, na dráze. Nemáme toho zdravotníka, babča je mrtvá. Dejte jí tam nějaký milý dýchání nebo něco. Oni rozdechávají kluci, to holky teda. Tak co, babča je mrtvá? Nebo pak? A Dáša Mášo nesnáší, tak tohle všechno já jsem spískal. Dáša má důrek hrad, Máša zase spoustu rad, každá z nich si po svým záteží. Sny jsou krásný, sny se zdají a kdyby se mnou udělaj. Já si má neprožiju dlouhou chvíli, chytno je za plny a všechny holky z dobroby. Babi, co? Je. Babča žije, je to dobrý. Babča je naživu.